GTA 7, velmi málo, jako myslím jas. Telefon už tam je, protože mě se občas jas na telefonu, nebo občas, vždycky, když telefon třeba nepoužívám 4 hodiny, tak se mi prostě ten jas tlumí, že jistý, že samozřejmě, že jistý fakt. Polegmik má tu systematické věci. Oni mi tady vařou pupínky a nejsou úplně pupínky, jo, jsou spíš rány. Ne, odpověď na otázku, ne, nedostal jsem, měli byste vidět toho druhýho. Ale to je úplně jedno, ten druhý, no, jako. Kéž by přijela sanitka, přijeli bohužel černý, ale to je jedno, místo sanitky byla, přijela taky, ale nebrali ho do sanitky, ale brali ho pozebáci. V takovém pitu, já to je. Ale teď je důležitý říct určitě, nakonec jsme viděli tohoto videa. Já v tomhle tom videu chtěl vlastně poznamenat ti pár důležitých životních faktů. Možná dá se říct i artefaktů. Vlastně. Nedostal. A teď je určitě důležitý říct.